Do toho názvu toho příspěvku, který nějakým způsobem vznikal, se nám vloudila taková složitost. Zkrátka tím mým záměrem bylo připravit si nějakou takovou humanitnější perspektivu, protože to je mi vlastní. A protože si myslím, že je to vlastní i naší západní tradici, tuhle humanitní perspektivu do věcí přinášet. Takže, ale zároveň si myslím, že se dostanu i k nějakým příkladům praxe, kterou bychom chtěli reflektovat a posuzovat, jestli je dobrá nebo špatná, s ohledem na to, jak ten proces oligarchizace, o kterým se od rána bavíme, zvrátit, nebo jestli ho potřebujeme zvrátit a tak dál. Když se bavíme o oligarchizaci, tak co by to bylo za konferenci věnovanou tomuto tématu, kdyby tady nepadlo jméno Roberta Michelse, autora Železného zákona oligarchie. To je takový myslitel německého původu, později italský myslitel, který se nejdřív z levicových pozic zaobíral tím, jak oligarchie požírá demokracie, až se s něj nakonec stal fašista. Jako z celé řady dalších politických myslitelů přelomu 19. a 20. století. A když ještě fašistou nebyl, ale byl myslitelem, tak formuloval ve své knize Politické strany z roku 1911 tenhle ten železný zákon oligarchie, který říká, že všechna lidská společenství spějí k tomu, že se dostanou pod kontrolu nemnohých. A ti nemnozí, kteří jim pak vládnou, tak se vyznačují podle Michelse tím, že kontrolují přístup k informacím a komunikačním kanálům. A od těch ostatních se liší nějakým politickým know-how, díky kterému mají tu skupinu pod kontrolou. O oligarchii a oligarchizaci se často mluví teda v souvislosti s vývojem, hlavně po rozpadu Sovětského svazu, v těch postsovětských republikách, kde se to oligarchické zřízení, podle mínění mnohých, ustavilo v souvislosti s tím, jak tam probíhala ekonomická transformace. A v témže regionu východní Evropy má svůj původ i opačný termín, deoligarchizace, který se objevil až v posledních letech. A o deoligarchizaci je řeč v souvislosti s ukrajinským zákonem o prevenci hrozeb národní bezpečnosti vyplývajících z excesivního vlivu osob, majících značnou hospodářskou nebo politickou váhu ve veřejném životě, krátce zákonem o oligarchii, který vznikl na popud prezidenta Zelenského v roce 2021. A Zelenský ho považuje za klíčovou legislativu svého mandátu a příležitostně mluví o tom, jak se mu podařilo díky tomuhletomu zákonu snížit počet oligarchů v zemi a omezit jejich vliv. Ten zákon stanovuje explicitně, kdo je považován na Ukrajině za oligarchu. Je to někdo, kdo má za prvé excesivní vliv na média, za druhé je to politicky exponovaná osoba. Za třetí je koncovým vlastníkem nějaké podstatné společnosti, monopolní společnosti a podobně. A za čtvrté má majetek, který přesahuje zákonem stanovenou sumu, kterou jsem zapomněl. Ale je k dohledání. A na toho oligarchu se potom vztahují povinnosti jako na veřejnou osobu. Musí zveřejňovat majetkové přiznání, nesmí financovat politické subjekty a kampaně, a nesmí nakupovat majetek z veřejných rukou. Na tom seznamu, tak jak vznikl, tak se pak ocitlo 13 osob. Jestli je to hodně nebo málo na ukrajinské poměry, to je těžko posoudit. A jestli je to vlastně ve skutečnosti k něčemu ten zákon, jestli je to dobrá cesta, jak s tou ukrajinskou oligarchií naložit, je taky diskutabilní, ale jeden oligarcha skutečně ubyl za ty 3 roky, nebo téměř 2,5 roku od toho přijetí toho zákona jeden oligarcha ubil, ale shodou okolností
To je člověk, který byl zařazený na ukrajinský sankční seznam a zbavený státního občanství v souvislosti se spoluprací s nepřátelskou mocností. Takže jestli je to efektem toho zákona, je krajně diskutabilní teda, že jo. Myslím si, že úvahy o tomhletom ukrajinském řešení, takovým jako explicitním, legislativním, je dobrý doplnit teda tím humanitním kontextem, o kterém jsem mluvil. Zaprvé, oligarchie ve své podstatě jako problém souvisí s problémem koncentrace moci. A problém koncentrace moci je od počátku uvažování o moderního uvažování o státním zřízení součástí smyslu republiky. Tady jsme na půdě zákonodárného sboru a legislativní moc je jednou ze tří vzájemně neslučitelných forem moci v republice, tak jak je chápe ústava a vůbec celá současná koncepce demokracie. K dělbě moci byla přitom dlouhá trnitá cesta západním myšlením. A poprvé se v té podobě, jak ji známe, objevila v Montesquieuově spisku o duchu zákonů z roku 1748. Teda vydaného v roce 1748. Smyslem oddělení těch mocí bylo, aby nikdo nemohl uchvátit veškerou moc. Nemohl být jednotlivec nebo skupina lidí, který by psali zákony, prováděli podle nich správu a zároveň rozsuzovali, jestli to dělají správně. Muselo se to rozdělit. Možná, že tím Montesquieu nalezl použitelný způsob řešení problému vztahu spravedlnosti a moci, protože právě oddělení soudní moci je to novum, který tam přinesl. O oddělení legislativní a exekutivní pravomoci byla řeč už předtím, třeba u Locke. A tenhle ten problém vztahu spravedlnosti a moci se táhne dějinama západního myšlení přinejmenším 2400 let, protože se objevuje v Platonově ústavě, kde se o tom baví Sokrates se sofistou Trasimachem, který tam říká, já tvrdím, že v překladu Františka Novotného, já tvrdím, že spravedlivé není nic jiného, než co jest silnějšímu prospěšné. Tedy, jak se říká dneska, právo má ten, kdo má moc. Sokrates s tím nesouhlasí a dokazuje, že spravedlnost a moc jsou dvě různé věci. A osvícenci mu to uvěřili a zkusili to realizovat pomocí dělby mocí. Ale záhy přišli na to, záhy po zavedení teda těch republikánských principů, přišli na to, že politickou scénu, abych tak řekl, systematizovali, tam to nějak podchytili, ale vstupuje jim do toho ekonomická moc, která je od politické odlišná. A její vliv narůstá právě tím spíš, jak v republikách nebo v ústavních zřízeních vzniká vyšší míra právní jistoty oproti tomu absolutismu, kde se dělo to, že ty panovníci si napučovali peníze od lidí, kteří potom nechali pobít a tím vyřešili státní dluh. A s narůstající mírou právní jistoty pro ty věřitele narůstá prostě význam té ekonomické moci oproti té moci politické a tím i podstatnost toho tyhle ty dva typy moci odlišit. Zároveň je patrný, že moc má tendenci konvergovat a akumulovat se. Ve 20. století totiž přistoupila, bych řekl, do hry ještě přistoupil třetí typ moci, a to je ta moc mediální, moc informační, která na západě měla podobu show businessu a mass médií, na východě propagandistických strojů v totalitních režimech prostě akcentovaných. Hodnotu propagandy pochopili jak Lenin, tak Hitler, tak Mussolini, a investovali do toho obrovské prostředky, protože propaganda nebo show business v těch demokratických zemích prostě dokázali třeba i rozhodovat ty politické věci. Ta konvergence, o které mluvím, je daná tím, že přirozeně
pokud neexistuje jako nemožnost ty moci spojovat, tak je zájmem té moci ekonomické promlouvat do té svojí vlastní regulace tou mocí politickou a do těch 2 minuty. Jo, dobře, dobře, já toho mám ještě hodně. Takže já to omezím. Takže dobře, utnu to tady. Domnívám se, že ten ukrajinský zákon je jakoby pokusem o to extrapolovat tu dělbu mocí z čistě politické sféry do sféry vztahů mezi mocí ekonomickou, politickou a mediální. A že identifikuje to oligarchu jako toho, kdo tyhle hranice překračuje. A jestli je to správně nebo špatně, teda nechám do diskuse a tím to uzavřu.